odpoledne, já vás tady vítám. A dneska je hostem bloku expertů Honza Řezák, určitě jeden z nejznámějších českých web designérů. A Honza Řezák tady jednou byl na Library Marketing Tuesday. A jestli jste nezaregistrovali, tak určitě doporučuji se podívat na naše Vimeo, na jeho přednášku o obsahu a tvorbě webových stránek, určitě to stojí za to. A my jsme se dneska tak rozmýšleli, z jaké strany ten web design pojmout jako téma a rozhodli jsme se, že na to půjdeme úplně jako od základu a že to necháme někde na otázce, co je to web design, a Honza už to dál rozvede. A tak, já děkuju, že jsi přišel a předávám slovo. Já děkuju za přivítání. Jak to poladíme. Dámy a pánové, mě jako webdesignera samozřejmě zajímá, co je to webdesign. Pro ty, kteří nás sledují, nebo pro ty, kteří chcou položit jakýkoliv dotaz, a náhodou bych je přehlédl, protože teďka jste tady na dvě půlky a já jsem takový jako trochu rozpolcený, tak tweetněte svůj dotaz s hashtagem blog expertů a tady Soňa ho v nějakou vhodnou chvíli přednese, takže bude zodpovězen, aspoň doufám. Tak, moje téma je úvod do web designu. A já bych se nad tím tématem nechtěl zamýšlet nějak zvlášť jako akademicky, ale spíš z pohledu nějakého takového, z pohledu zadavatele. To znamená vás. Je tady někdo, kdo tvoří weby? Je se tím živí? Většina ne. A je tady někdo, kdo by chtěl do budoucna buď nějaký web vytvořit, nebo už to dělal ve smyslu, že už to někomu zadával, že už po někom chtěl, aby mu vytvořil web, nebo nějakou jeho část, nebo se k tomu aspoň chystá. Pro ten zbytek to bude taková trochu teorie, no. Pro vás, kteří jste tady a chtěli byste zadat nějaký web, tak to může být dost praxe. Já tu přednášku mám rozdělenou na 4 fáze. Doufám, že je všechny stihneme nějak tak v té hodince a půl, když tak si tady budeme 20 minut povídat. A první z těch fází je cíl web designu. Dámy a pánové, když se podíváte na to, jakým způsobem, že máte web a chcete ho vytvořit. Co je cílem toho, že chcete vytvořit web? Někdo, kdokoliv. Něco plácněte. Aby si to někdo přečetl. Co dál? Prodat produkt. Co dál? Zlepšit image. Rozhodně. Co dál? Já tím, že se pohybuju v komerční sféře, tak to mám poměrně jednoduché, protože cílem veškerých mých klientů je vydělat prachy. Není to o ničem jiném, je to o návratnosti investice. Buď vy nějaké peníze vložíte a nějaké peníze z toho vypadnou. Samozřejmě u neziskových projektů nebo u takových, řekněme, dobrovolnických, komunitních projektů, veřejně prospěšných projektů, tak se to počítá hůře. Ale jinak veskrze cílem webdesignu vydělat peníze. A podle toho by se k tomu webdesignu mělo nějakým způsobem z mého pohledu přistupovat, protože všechno ostatní je kontraproduktivní. A když se podívám na to, jakým způsobem se zadavatelé staví k tvorbě webu, tak jediné, na čem se vždy v rámci nějaké 8leté praxe, na čem se vždy aspoň trochu nějakým způsobem zasekneme, tak je jedna jediná věc z celé té tvorby. Co byste tak tipli, že to je? Peníze? Ne, to je otázka, která se řeší předtím, než začnu tvořit web, protože někteří prostě nemají na to, aby byl web vytvořen, ale ano, je to zcela relevantní peníze ano. Co dál? Design. A nehleda jaký design, ale design hlavní strany. Všichni řeší design hlavní strany a ono se není čemu divit. Když se podíváte na portfolia web designérů, tak z 95% jsou to screeny hlavních stran. Ve chvíli, když se podíváte na portfolia větších studií, tak jsou to nějaké screeny hlavních stran, tady k tohle je Aaron Group, nedůležité, je to nějaký člen asociace BIS,
Oni tam potom mají nějaký proklik na detail přes ten screen té hlavní strany, kde mají nějaký screen nějakých dalších stránek, kromě té hlavní, a mají k tomu ještě nějaký drobný popis. Ale veskrze tak jde o nějakou sadu screenů. Když se potom podíváte do galerii hezkých webů, kdyby vás třeba zajímalo, stejně jako ostatní webdesignéry, jak weby vypadají, tak se podíváte do galerie a tam screeny, homepage. Některé ty galerie vás ani nepustí na ten web. Oni se vám za každou cenu snaží zabránit v tom, abyste se dostali na ten web, protože mají ještě další stránku, na které je další screen, zase homepage, a kde ten screen té homepage můžete nějakým způsobem hodnotit. No, a jakým způsobem souvisí hlavní strana s tím, o čem jsme mluvili předtím, to znamená co, s tím cílem toho web designu, tedy s těmi penězmi. Co lidé dělají na hlavní straně? Zjišťují, o čem ten web je. Co dál? Rozhodují se, jestli ho opustí nebo se proklíknou dál. Co dál? No tohle jsou zcela relevantní věci. Skutečně lidé přijdou na hlavní stranu, když už teda přijdou na hlavní stranu, vzhledem k tomu, že jsme v době vyhledávačů a sociálních sítí, tak spousta lidí nepřijde na hlavní stranu jako první. Ale potom, co přijdou na tu hlavní stranu, tak se na ní podívají a jdou někam dál. A v ideálním případě někam dál do webu. To znamená, že cílem hlavní strany je, aby z ní lidé odešli. Vidíte v ní nějaké peníze? Ty finanční transakce, ty konverze, to, co je pro ten web skutečně důležité, se odehrává na hlavní straně, ačkoliv z nějakého temného důvodu všichni řeší design hlavní strany, navíc statický design, nějaký screen, nějaký prostě obrázek, který o té hlavní straně, o její funkčnosti de facto nic nevypovídá, pokud ho nějakým způsobem nezačnete testovat. Takže dámy a pánové, první věc, na kterou bych vás chtěl jako zadavatel upozornit, nenechte se zmást tím, že všichni vypadají, že řeší screen hlavní stranu. Protože když je začnete řešit taky, tak možná nikdy nedojde na ty peníze. Stav web designu. K tomu, aby jsme se mohli dostat k tomu, co je to web design, tak je z mého pohledu nutné pochopit, v jakém stavu se teďka web design nachází. Protože web design, nevím, jak se na to díváte vy zvenku, ale my vevnitř, vidíme, že web design je poměrně hodně dynamicky se rozvíjející obor. On neustále bobtrá, on neustále roste, on se za posledních 20 let neustále mění. To, co platilo před rokem, letos už dávno neplatí. To, co platilo před 10 lety, dnes je těžká pravěká historie. To znamená, že web design se neustále mění. Ale přitom neexistuje žádný formální systém, který by webdesignéry k tomu, aby dělali weby, vzdělal. Já tvrdím, že webdesign potřebuje svou vlastní vysokou školu, on nepotřebuje vlastní předměty, on potřebuje minimálně fakultu. Protože je natolik mezioborový, natolik rozsáhlý a natolik vysokoškolský, protože potřebujete obrovské množství dat, na základě kterých vy učiníte nějaká rozhodnutí, která potom otestujete, ať už kvalitativně nebo kvantitativně, a pak to vydělává ty peníze. A ono to není. Když se podíváte na nabídku českých vysokých škol, tak některé mají předměty, třeba Masarykova univerzita, tady má předmět seminář webdesignu, má tady nějaké předměty, které se webdesignu dotýkají, třeba které se týkají analytiky, které se týkají optimalizace pro vyhledávače, ale že by měli nějaký ucelený program, který by na začátku vzal člověka a na konci vyplivl webdesignera, tak to nemají. Já nevím o žádné takové škole, nikde v republice, víte o nějaké? Já se přiznám, že nevím ani o žádné takové škole ve střední Evropě. Já vím o jednom magisterském oboru, který je v Londýně, který produkuje, řekněme, webdesignéry na té strategické úrovni, ale už ne na té, řekněme, nízké úrovni, kdy teda ten web fakticky tvoří. Ve státech jsou hypoteticky nějaké školy, u nás nic. Školy za těch 20 let, kdy se dynamicky vyvíjí web, naprosto zaspal. Když se budete bavit s nějakým profesorem, docentem, tak zjistíte, že pro ně je web o té technické stránce, případně o té, řekněme, umělecké stránce. Ale tím to hasne. Web není o vydělávání peněz, potažmo o nějaké, řekněme, komplexní strategické práci, třeba jako je marketing.
A to web design samozřejmě neskutečně mrví. Protože prostě žádný formální systém není. Webdesignéři tudíž nemají jinou možnost a všichni jsou samouci. V České republice vím o 4 webdesignérech, kteří nejsou samouci, všichni 4 absolvovali ten obor, o kterém jsem mluvil v Londýně a žádný z nich nepracuje v České republice. Protože už fakt nemají důvod se sem vracet. Tudíž všichni webdesignéři jsou samouci a v rámci toho té své výuky, ke které se opět nepřistupuje nijak systematicky, která je z větší části návodná, tak potom nabízejí tu svoji práci a tvoří tam weby. Tudíž ta úroveň, v rámci které vy dostanete web za své investované peníze, je obrovský variabilní. Můžete za ty stejné peníze dostat výtvor, který vám vydělá měsíčně 100x tolik, a můžete za ty stejné peníze dostat výtvor, který vám nevydělá nic. S webdesignem je ještě další zábavný problém. Vytvořit první web trvá hodiny. A vytvořit první web jde i tak, že vezmete Word a exportujete si z něj HTML stránku. Vytvořit první web jde tak, že si teda chvíli studujete, o čem je HTML, a vytvoříte si HTML stránku. Vytvořit web můžete v rámci nějaké služby zdarma, třeba e-stránky nebo Google Sites. Tvořit web může dneska každý. Ale to z něj ještě pořád nedělá webdesigner. Ona ta nesnesitelná lehkost, s jakou jdou tvořit weby, má své výhody a má své nevýhody. A ta nevýhoda je, že webdesigner jako profese je v tuhle chvíli na úrovni prodavače deště. Protože spousta lidí se spálí s tím, že někdo je na té úrovni prodavače deště a teďka jim prodá web. S učením se ještě vážou dva další, řekněme, modely. Způsoby, jakým se lidé chovají. Jedním z nich je Conscious Competence Learning Model, který jsem našel na stránkách pana Spoola, uie.com, a který se mi strašně líbí, protože to naprosto hezky shrnuje. Vy totiž, když začnete studovat nějakou problematiku a začnete studovat nějaký obor, tak jste nevědomky nekompetentní. To znamená, že o něm nic moc nevíte, ale nevíte to. Že to nevíte. Vy si utvoříte nějakou mapu a chápete ten obor v rámci své nevědomosti. Pokud se do něj zamoříte hlouběji, a ta fáze může trvat různou dobu, ta fáze může trvat 20 minut, ta fáze může trvat 20 let, tak se dostanete do chvíle, kdy jste vědomě nekompetentní. To znamená, že víte, že ten obor je výrazně širší, ale ještě nevíte, jak to nějak tak jako pojmout. A pokud se neustále vzděláváte dál, tak se dostanete do fáze, kdy jste nevědomě kompetentní. To znamená, že už jste obsáhli dostatek z toho oboru té lidské činnosti, abyste v něm mohli produkovat smysluplné výsledky. A abyste se mohli správně rozhodovat. Až to přijde do fáze vědomé kompetentnosti. To znamená, že víte, co děláte a víte to zatraceně dobře, proč to děláte takhle. No a váže se s ním takzvaný Dunning-Krugerův efekt. Ví někdo z vás, co je Dunning-Krugerův efekt? Mně se to strašně líbí, protože to teďka proběhlo Twitter sférou. Spoustě lidí se to taky líbilo. A spočívá to de facto v tom, že vy ve chvíli, kdy přijdete k nějakému oboru lidské činnosti, tak si teda vytvoříte v hlavě tu mapu, jak podle vás ten obor asi nějakým způsobem je. A na základě té mapy, tedy mentálního modelu, na základě nějakých, řekněme, růžových brýlí, ne na základě reality, ale na základě téhle mapy, potom děláte rozhodnutí. No a ta mapa může v extrémní podobě nabít třeba takové podoby, že uvěříte tomu, že když si pomažujete obličej citronovou šťávou, tak jste neviditelní. Což je úplná blbost, že? Akorát ten člověk, který to v Americe udělal a potom vykradl 2 banky a chytili ho a ukázovali mu záběry z kamer, že byl viditelný, jim skálovně tvrdil, že je nevinný, protože si myslel, že to je podvod. Protože ten jeho mentální model byl tak silný, že to prostě neviděl. No a lidé, kteří všichni podléháme Dunning-Krugerově efektu, to znamená, že ve chvíli, kdy
o tom oboru zas tak moc nevíme, no, o nějakém oboru lidské činnosti, tak potom děláme rozhodnutí, která jsou nekompetentní, která jsou naprosto chybná a zároveň jsme přesvědčeni o tom, že jsou úplně v pohodě. Prostě proto, že si to neuvědomíme. Ono se to dá zhrnout do věty lidé, kteří neví, neví, že neví. Ono je to ještě o něco smutnější v tom, že když jim řeknete, že tohle existuje a že je to otestováno, že je to změřeno a že se takhle lidé chovají, tak to své chování nezměníme. Prostě ten model funguje bez ohledu na to, jestli o něm víte nebo nevíte. No. A zpátky k web designu. Teď si vemte, že existuje Dunning-Kruger efekt. Že lidé začínají poznávat ten obor ve fázi 1, to znamená, že jsou nekompetentní a neví o tom. A potom, že existují lidé, kteří jsou také ve fázi 1, tudíž zadavatelé projektu, většina zadavatelů projektu, a není na tom nic špatného, je to prostě realita, nemůžete obsáhnout všechny znalosti světa, abyste mohli něco dělat. Kteří jsou jim ochotní za to platit. Takže vy máte pozitivní zpětnou vazbu za svou práci, kterou odvádíte mizerně a nevíte o tom, že ji odvádíte mizerně. A to je web design. Žádný formální systém vzdělání, žádná zpětná vazba, protože spousta z nás pracuje o samotě, pozitivní zpětná vazba u klientů a naprostá nevědomost. Pokud někomu zadáte svůj web, tak z 80% selže. Selže proto, že tu máme tyhle tři efekty. Což je tristní, což je tragický, což je v háji. A jediný způsob, jak se proti tomu dá bojovat, a proč to tady říkám, je, že se musíme sebe vzdělávat. Protože ve chvíli, kdy ustrneme na tom, že přijdeme k nějakému oporu, jako finanční poradci, dostaneme 3měsíční kurz, který z nás udělá certifikovaného finančního poradce, a pak budeme radit klientům, jak mají utrácet své miliony, nebo 10 000, nebo 100 koruny, to je jedno, tak to nějak dopadne. A ve chvíli, kdy webdesignéři začnou s tím, že se naučí HTML a u toho skončí, protože HTML přece nese nějaké peníze, proto je prostě jenom vyrábějí nějaké webové stránky, tak to dopadá přesně tak, jak to teď dopadá. Což je na houby. Takže se vrátíme k tomu, co je web design. Dámy a pánové, máte k těmhle prvním dvěma fázím nějaké otázky? Řekl jsem něco nesrozumitelného, nebo něco nepochopitelného, nebo něco, s čím bytostně nesouhlasíte a co je úplně jinak? Nikdo nic, no dobrá. Finanční poradce jsou školení méně než 3 měsíce. Finanční poradci jsou školení méně než 3 měsíce, web designéři taky nic z toho nedělají. A pak se divíme, že ten obor je v takovém sramu, v jakém je. Ono to zvenku nevypadá, protože to nevidíte. Potom se s nějakýma těma lidma bavíte a zjistíte, co ví. A oni moc neví. A to neříkám, že zrovna ti, kteří sedí u počítačových obrazovek, teďka to sledují, patří do téhle kategorie. Webdesignérů je obrovské množství. Jsou webdesignéři, kteří nikdy neviděli Facebook nebo Twitter, kteří se naprosto nesebevzdělávají, kteří působí na vesnicích, čímž nemám nic proti vesničanům, kteří... Fakt ne. Ale jako když se s těma lidma potom bavíte, že někdo tvoří webové stránky a prodává to dál, jenom proto, že si myslí, že je dobrý webdesigner, tak potom je to háj. Tak já ověřím čas. To nevím, co to budu dělat. Tak, já se vrátím zpátky k tomu, co je web design. Dámy a pánové, už jsme si řekli, že web design není úplně návrh designu nebo vzhledu homepage. Není to o tom screenu, není to o té statice. Já tady používám homepage disgrafika, za což se mu srdečně omlouvám, i když na druhou stranu ho takhle propaguju. To je web designer, kterého mám rád, na jehož screeny se chodím koukat, on je fakt jako dobrý. A nemyslím to nějak ironicky. Pracuje s těmi nejlepšími agenturami, takže jsem použil jeho screen. Ale oni všechny portfolia vypadají stejně. Vždycky tam máte nějaké prostě screeny homepage. 90% těch případů. Potom se můžete podívat na, myslím, že adresa je www.bbcz a
Tam jsou portfolia nejlepších webdesignerů v České republice. Zajímavé je dívat se na prvních 20 a většina z nich tam má screeny. Já je tam mám taky. Taky tam mám screeny. Takže na tom není špatného. Jenom to máte. O čem je webdesign? Na webdesign se dá podívat z různých úhlů. Já se teďka pokusím projít různé úhly webdesignu jako návrhu webu, abyste si dokázali představit, že to není tak jednoznačné. Jednak můžeme webdesign uchopit jako kombinaci obsahové strategie, vizuální komunikace a interakčního designu. To znamená obor, ve kterém se tyhle tři vzájemně nějakým způsobem prolínají a nějakým způsobem na ně navazuje. Obsahová strategie je o tom, že vy máte kontrolu nad obsahem, který máte na webu. Nejenom na webu. Obsahová strategie je o tom, že ten obsah naplánujete s ohledem na svoje cíle, s ohledem na svoje cílové skupiny, že ho potom necháte vytvořit, že ho zkontrolujete, že to tak skutečně je tak, jak jste si to představovali, a že ho potom kontinuálně upravujete a vylepšujete vzhledem k tomu, jak ho testujete, jak například publikujete články a tak. Není to jenom o článcích, je to o tom, jak se stavíte k obsahu na webu. Vzhledem k tomu, že lidé budou na weby chodit kvůli obsahu a nikoli kvůli vzhledu hlavní strany, tak je tohle nesmírně důležitá část webdesignu. Mnohdy tvrdě podceňovaná. Pokud vám nějaký webdesigner začne vůbec pracovat na grafickém vzhledu a nebude vědět obsah a nebude si zatraceně jistý, že ten obsah, který vy tam dáváte, tak je to nejlepší, co tam můžete dát, tak ten projekt bude do háje. Mě jako webdesignera zajímá content strategy relativně malý výsek, který se zabývá tím, jak ten obsah navrhnout tak, aby to fungovalo. Mohl bych to rozebrat dál, ale vzhledem k tomu, že tady máme omezený prostor, tak to asi není zas tak jako... Nevidím to jako klíčové, jako důležité. Důležité je, aby vy jste si to uvědomili, jako budoucí zadavatelé projektu, že lidé tam budou chodit kvůli obsahu. A budou si ten obsah číst. O tom mám jinou přednášku. Interakční design. Na rozdíl od klasického grafického designu, kdy třeba výstupem je plakat, výstupem je vstupenka, výstupem je vizitka, výstupem je logo, tak u web designu jde nejenom o návrh těch jednotlivých vizuálních stránek, ale i o interakce, které se na těch stránkách dějí. Interakční design, tady je takový jako docela šílený graf, nemusíte si ho číst, interakční design se opět prolíná se spoustou dalších disciplín. To je asi to jediné, co byste si z toho grafu měli odnést. Mimochodem, ukradl jsem ho z bakalářky Ondřeje Války, kterého tímto zdravím. A je to... On ho zase převzal od pana Dana Safera, což je interakční designer a napsal o tom nějaké knihy. A mně se ten graf líbí, takže ho používám. A interakční design je, kdybyste si to měli představit, interakční design je o tom, že ten člověk si s tím webem povídá. On s ním nějakým způsobem konverzuje. Není to povídání, jako že bych tady přišel k displeji a řekl, ahoj webe, tak se daří, já jsem já. Ta konverzace se neodehrává ústně, ale řekněme nějakým klikáním myši nebo klikáním na tablet, nebo tím, že vyplňuju pole formulářů. A já si s tím webem povídám, tudíž já očekávám od toho webu nějakou odezvu, když ta odezva bude error 404 not found, tak pravděpodobně zase odejdu, protože web si se mnou zjevně nepovídá. Tak si to představte jako konverzaci. Představte si to, co se stane ve chvíli, kdy náhodou si ten web nebude povídat takovým způsobem, jakým já bych chtěl. A interakční design řeší právě tu konverzaci. No a vizuální komunikace, to je de facto ten grafický design. To je nejvíce přeceňovaná část webu. Nejvíce přeceňovaná část webu je to proto, já mám rád hezké věci. Já se přiznám, já mám neskutečně rád hezké věci. Jsem takový ten designový typ, jak vidíte, mám Mac. Jsem designový typ, mám rád hezké věci, ale co se týče webu, lidé přeceňují to, jakým způsobem web působí z hlediska
z hlediska screenu, homepage, v celkovém, řekněme, nějakém pohledu na člověka, který se rozhodl, že ho vybuduje. Nikoli člověka, který tam přijde, ale člověka, který vám odsouhlasí ten budget. Lidé používají web zhruba jak z rychlíku. Přijdou na nějakou stránku, udělají BUM! A přijdou na další. Rychle. Skenují, koukají. Kdybyste si představili, jak to vypadá z vlaku, všechno je rozvazaný, pokud na něco nezaostříte. A ve chvíli, kdy něco zaostříte, tak už můžete číst, tak už můžete pustit nějaké video, tak už můžete interagovat nějakým způsobem víc s tím obsahem. Ale v první fázi je to vždycky rychlý. Když se náhodou v rychlíku ztratím, tak se zastavím, podívám se, kde je menu, najdu menu, kliknu, jedu dál. Vizuální komunikace v tuhle chvíli tvoří z mého odborného pohledu 80% záběru, na který se všichni dívají. A to je jak na straně webdesignera, tak na straně zadavatele. Přičemž z mého pohledu by to mělo být 20, ne 80. Těch zbývajících 40 by mělo být na těch dalších dvou, tedy na obsahové strategie a na interaction design. Samozřejmě je spousta webdesignerů, která tohle už nějakým způsobem odhalila, a kteří se tou svou samovýukovou metodou, stejně jako já, dostali za jednoduše řečeno za vizuální vzhled. A věřím, že tam někde dál je ještě něco dalšího. Nedělám si iluze o své vzdělanosti. Takže tolik vizuální komunikace. To, co je nutné si uvědomit ve chvíli, kdy tvoříte web, je, že váš web nikdy neuspěje ve vzduchoprázdnu. To znamená, že ve chvíli, kdy si necháte navrhnout od někoho web, třeba řeknete, já bych chtěl web, měli by na něm být hlavní strana, viděl jsem tam kontakty, takže kontakty, ostatní mývají aktuality, to, někdo to napíše, budou tam aktuality a asi by tam měla být nějaká sekce o nás. Dáte to webdesignerovi, spousta webdesignerů vám překvapivě ochotně vytvoří web, vy ten web nahrajete na web, na internet, všichni se tam na něj můžou chodit dívat a on tam nikdo nechodí. Tím vzduchoprázdnem myslím to, že ta samotná tvorba toho webu nestačí proto, abyste uspěli. Vy de facto chcete tři věci. Vy chcete dostat na web lidi. Vy chcete, aby tam ty lidi přišli. Vy chcete, aby tam ty lidi něco udělali. Nejlépe to, co vám vydělá ty peníze. A vy chcete, aby se vrátili. To je všechno. Samozřejmě to, co tam budou dělat, může být i třeba ve formě, řekněme, nějakého sdílení, nějakého rozšiřování povědomí o tom webu, to, že to nasdílí na Facebooku, to, že o tom řeknou všem kamarádům, to, že je váš web natchne tak, že to budou šířit celým svým srdcem, a pak chcete, aby se tam vraceli. Jakým způsobem my zabezpečíme to, aby tohle skutečně dělali? Z mého pohledu je nutné zeptat se, co všechno musíme udělat pro to, aby ten náš web, konkrétně ten náš projekt, uspěl. A to, co všechno musíme udělat, tak na to nám dává odpověď Maslowova pyramida. Taková poměrně komplexnější Maslowova pyramida. Kdo zná pana Maslowa? Spousta lidí, super, tak to nebudu vysvětlovat. Maslowova pyramida, a pojedeme od spoda. Nalezitelnost. Co si představíte pod pojmem nalezitelnost? Musíme někdo najít. Ano, to znamená, že vám na ten web někdo chodí. Ono je to prvoplánovité, ono je to relativně jako průhledné ve chvíli, kdy se nad tím zamyslíte. Akorát ve chvíli, kdy se nad tím nezamyslíte, tak na to můžete zkrachovat. Nalezitelnost znamená, že vás ty lidi najdou, a to ať už přes vyhledávače, nebo tím, že rozdáváte vizitky, nebo tím, že máte letákovou kampaň, nebo tím, že se to šíří jako magie přes všechny lidi, skáče to z hlav do hlav. To není důležitý. Důležitý je, že tam nějak ty lidi dostanete. Ve chvíli, kdy tam nejsou lidi, nemá smysl vyrábět web.
Web design je jenom o lidech, jenom o člověku, jenom o tom, jak se chová, jakým způsobem jedná, na základě čeho se rozhoduje. Takže nalezitelnost. Nebo třeba nalézt. Dostupnost. Co byste si představili pod pojmem dostupnost? Tak někdo třeba tady. Dobrý hosting, rozhodně. Dobrý hosting je jedna věc. To je, řekněme, nějaká... Všechny věci, které se týkají dostupnosti, jsou technické. Znamená to de facto, že váš web má dobré technické řešení. Že má řešení, ke kterému, když někdo přijde za půl roku a bude ho ten váš web chtít rozšířit, tak že se z toho neposesouvá, neřekne vám, ale to je potřeba všechno přepsat. Proto je to programátoři někdy dělají a já se jim nedivím, já bych se taky nechtěl hrabat v cizím kódu, které napsalo prase. Dostupnost znamená, že ten web má dostupný hosting. To znamená, že když vy prokliknete v tom vyhledávači, tak se na něj dostanete. Tak vám to nevyhodí error 408, ten neexistuje, myslím, error 404, ale pošle vám to tu stránku, kterou hledáte. Dostupnost je o tom, že ten web nemá chyby, nebo jich nemá moc, a když už nějaké má, takže dobře komunikuje. Dostupnost je o tom, že ten web je rychlý, protože kdo bude v dnešní době v 16 gigabitových připojení čekat na to, až se mu ten web načte. Lidi mají strašně malou trpělivost, já se jim nedivím. Přístupnost. Co si představíte pod pojmem přístupnosti? Nikdo nic? Lokalizace? Úplně ne, to je spíš ta dostupnost, že aspoň něco se ti zobrazí v jazyce, kterém chápeš, ale svým způsobem ano. Přístupnost je o tom, že na jedné straně, nebo přístupnost má dva takové jako aspekty. To je de facto o tom, že ten člověk si zobrazí ten web a on se mu nějakým způsobem, a on se mu v uvozovkách nerozsype. To v uvozovkách je proto, že na jedné straně přístupnosti jsou lidé, kteří jsou zdravotně postižení, třeba nevidomí, kteří k tomu webu také chtějí přistupovat, které taky nemůžeme nějakým způsobem odstřihnout. A pro které je to technologické řešení, na kterém je ten web postaven, to znamená ten vlastní HTML kód, důležitý k tomu, aby se tím obsahem dokázali nějakým způsobem prokousat. Stejně tak, jako pro nevidomé, je důležitý pro vyhledávače, protože vyhledávač ten váš web taky vidí jako zdrojový kód. Potažmo jako screeny, ale to už zabíháme do nějakých, řekněme, podrobností. A na další straně přístupnosti jsou lidi, kteří mají iPady. Lidi, kteří mají iPhony. Lidi, kteří mají nějaký starý Nokia. Lidi, kteří přistupují z mobilních zařízení, kteří nejenom, že nemají 1024x768, ale kteří stěží mají 320x240 rozlišení displeje. To znamená strašlivě malá zařízení. A teďka normálně ti lidi vám tam lezou a chtějí něco dělat. To je hrozný. No a o tom je přístupnost. A přístupnost, to je třeba v Maslowově pyramidě to, kde se zasekávají weby státní správy. Protože oni nikam výš nemusí. Zcela logicky, protože oni mají nějaký zákony, které se týkají přístupnosti, aby teda občan přistoupil k webu. A to je všechno. Je už nic jiného netrápí nějaká jako sofistikovaná informační architektura, použitelnost, nedej bože, aby si člověk užil, že teda přistoupil k tomu jejich webu a dostal se na tu správnou stránku v tu správnou chvíli a potom se něco stalo, ano? Tady byl nějaký dotaz? Ne? Omlouvám se, že jsem vyrušil z konverzace. To znamená, vy de facto, čím víc konkurenčnější máte obor, tím víc potřebujete. Přemýšlejte nad tou pyramidou takhle. Bez nalezitelnosti a dostupnosti nic. Tam prostě váš web neexistuje. S přístupností už k němu aspoň lidé nějakým způsobem dojdou. A tady končí spousta designérů. Možná dělají všichni pro státní správu. Těžko říct. Použitelnost. O čem je použitelnost, dámy a pánové? Že se nám s tím dobře pracuje.
Že to funguje, jak má. To je tak jako trochu na pomezí, řekněme, dostupnosti a použitelnosti, ale ano. To, že se nám s tím dobře pracuje, to znamená, že intuitivně chápeme, co se stane potom, co já kliknu na tenhle odkaz. Intuitivně chápeme, jak se vybotat z nějaké, řekněme, šlamastiky, kterou jsme si na tom webu sami udělali. Intuitivně chápeme, jak vyplnit formulář. Přístupnost je o tom, že se to prostě jednoduše používá. Přístupnost vás k ničemu nezavazuje ani k ničemu nenutí. Teda použitelnost, omlouvám se. Použitelnost vás k ničemu nezavazuje ani k ničemu nenutí. Použitelný web, tím prostě projedete jak nůž máslem. To znamená, že používá nějaké konvence, že je konzistentní, že ten jeho vizuální dojem je jednoznačný, není to nějaké třeba halabala naházené barevné šperce, už i takové weby jsem viděl, ve kterých jako nevíte, co se stane. Vy ani nevíte, že na ně můžete kliknout, a to už pak, abyste věděli, co se stane. O to je použitelnost. I tady se zasekne spousta web designérů. Protože tady to pořád ještě má, řekněme, něco společného s tou grafikou, s tím grafickým stvárněním. Dál už moc ne, dál už to má spíš ke strategii, spíš k tomu, jakým způsobem přimět toho člověka, aby teda něco udělal. Protože zatím pořád, když jsme u použitelnosti, tak nejsme u peněz. Nebo jenom ve velmi nekonkurenčních odvětvích. Pokud chcete použitelný web, tak si musíte být jistí, že ti zákazníci sami od sebe mají nějaký, řekněme, impuls vnitřní, díky kterému budou kupovat ty vaše produkty, které na webu prezentujete, nebo ty vaše služby, nebo něco jiného. Důvěryhodnost. O čem je důvěryhodnost? To je třeba o tom, že věříte svému webdesignerovi, že vám ten web udělal dobře. Důvěryhodnost je o tom, že ta firma má nějaký kredit, anebo je schopná si ho nějakým způsobem vybudovat, tudíž vy spíš uděláte transakci. Ještě furt vás k té transakci nic nenutí, ale už jste schopni, nebo už jste ochotni ji udělat. To znamená, že ten web třeba obsahuje plné fakturační údaje, nebo že ta firma, která nabízí tuhle službu, má reference od známých značek. Nebo že tam má poděkování svých zákazníků. To znamená, že je důvěryhodná proto, abyste s ní mohli navázat ten vztah. Který může být v některých případech i hodně dlouhý. Přesvědčivost. O čem je přesvědčivost? Náš produkt je nejlepší na trhu. Určitě je přesvědčivost řekněme, USP, to znamená i unikátní prodejní argument, to znamená, proč bych si sakra měl já jako náhodný zákazník koupit to, co mi nabízíte. Přesvědčivost je určitě o tom, že vy potřebujete potom, co máte, dobrá, tak přišel jsem na web, dostal jsem se na něj, dokázal jsem ho používat, dokázal jsem si dát něco do košíku, ale furt mě ještě nic nenutí vyplnit tam tu kreditní kartu, i když je ten provozovatel důvěryhodný a používá zabezpečené připojení, ještě furt mě nic nenutí vyplnit tam tu kreditní kartu a zaplatit. Přesvědčivost může být třeba o metodě cukru a biče. Znáte metodu cukru a biče? Metoda cukru a biče je velice jednoduchá, nabídnete něco navíc, ale něco chcete. To znamená, nabídnete slevu, která je časově omezená. Něco vás tlačí do toho, abyste museli udělat ten krok teď. Tohle je taková, řekněme, jako prvoplánová záležitost. Potom jsou výrazně sofistikovanější metody, které se přesvědčivostí zabývají. Přesvědčivost je hodně o psychologii. Je hodně o psychologii rozhodování, je o tom, jakým způsobem lidi přemýšlí, jakým způsobem se lidi chovají. A je neskutečně hodně o tom, co vlastně prodáváte. Jestli to pro ty lidi má smysl. Protože produkt, který je hrozný, si koupí jednou, ale vy chcete vracející se zákazníky, stálé zákazníky, kteří si nejenom, že koupí iPad, ale potom iPad 2, potom iPad 3 a iPhone a i něco. Něco dalšího. O tom je přesvědčivost. Mimo jiné o tom, že máte skvělý produkt. Takže vy toho člověka nasměrujete tím správným směrem. Tím správným směrem pro vás.
A pro něj. Pro něj to může být jednoznačně nejlepší volba. Existuje obor, který se jmenuje předvídatelnost, o kterém moc hezky mluvil, já doufám, že se jmenuje Kostner. To je jeden z těch absolventů jistého londýnského magisterského oboru, o kterém jsem mluvil. A ten mluvil o předvídatelnosti, což mě naprosto neskutečně nadchlo, jak postavit nabídku produktů tak, aby si lidé vybrali právě ten produkt, který chcete, a zároveň oni z toho měli dobrý pocit, že si ho vybrali. Aby ho měli plný sklad, takže ho prodáte, to je super. A to je celá věda, která se tímhle zabývá. Nabídl vám tohle váš web designer? To udělá málo kdo. Na tohle už potřebujete tým lidí. Protože jeden člověk není schopen to nějak jako do hloubky obsáhnout. Nebo jenom velmi málo. Na tohle už potřebujete tu fakultu. Emoce. Emoce jsou úplně na vrcholu pyramidy. Co si představíte pod pojmem emoce? A co to má sakra společného s web designem? Nic. Zjevně. Emoce. Emoce jsou o tom, že ve chvíli, kdy ten váš web na toho člověka ještě navíc emocionálně zapůsobí, tak on si ho dokáže spíš zapamatovat. Spíš ho si tím, že si ho dokáže zapamatovat, tak spíš ho předává dál a spíš s ním nějakým způsobem interaguje. Typickým příkladem emocí znáte službu MailChimp. Kdo zná MailChimp? On z vás není, bohužel. Oni mají, tak, když se podíváte na internet, oni mají takovou moc hezkou opičku, to je jejich avatar, ta opička je kreslená, a ta opička si potom povídá s těma lidma. Vy si nepovídáte s webem, vy si povídáte s opičkou. A ta opička je vtipná, ta opička vám posílá odkazy na zajímavá videa na YouTube, která naprosto nesouvisí s tím, že chcete posílat nějaké e-maily. Ale v konečném důsledku ty lidi víc šíří tu službu, víc si užívají práci s ní a spíš si ji zapamatují. Tady na vrchol té pyramidy, kromě emocí, určitě patří gamifikace. Říká vám někomu něco gamifikace? Moc vás není. To je, řekněme, uplatňování herních principů při tvorbě webu. To znamená, že může to být třeba nějaký bodový systém, může to být, že ukážete, kolik procent profilu máte vyplněno a toho člověka nějakým způsobem tlačíte k tomu, aby vyplňoval dál, dáváte mu různé odměny za to, že vyplňuje, které jsou naprosto virtuální, takže vás to nic nestojí, ale ten člověk dělá to, co chcete. Což je super. Ale tohle naprosto nepotřebujete ve chvíli, kdy jste v nezas tak konkurenčním odvětví. Ve chvíli, kdy prodáváte hotely v Praze, tak pravda, v celku mě nenapadá žádný gamifikační model pro hotely v Praze, ale mohlo by to být zajímavé. Tohle potřebujete řešit ve chvíli, kdy jste na vrcholu té pyramidy, kdy jste v skutečně konkurenčním odvětví, ve chvíli, kdy potřebujete, aby ten web fakt fungoval. To znamená, že nepotřebujete úplně jenom a to bylo. Dámy a pánové, web design není umění. Web design má za cíl zisk. Jsou tam ty prachy. Pokud vám někdo vyrobí web a tvrdí, že je to umělecké dílo, tak schovává svou vlastní neschopnost za to, že je to umění. Třeba tohle je web SMG.sk, kde pan autor pobral 25 000 euro za 30 hotovel stránek, které jsou zjevně statické, nebo které jsou pravděpodobně statické a naprosto nepoužitelné. Ten web se tak odporně používá. 25 000 eček. Za to si dokážu představit 15 takových webů. To je naprosto neskutečné. Ten web je šílený. Ale paní majitelka, to není majitelka, ředitelka té galerie, která mu z nějakého temného důvodu zadala tu zakázku, protože je to pan umělec, tak ho obhajuje s tím, že ten web má uměleckou hodnotu. Jo, web, který vypadá velice podobně, a já nechci říct, že je to plagiát, ale tohle je Národní galerie ve Washingtonu, a tak jako jsou tam určité společné rysy, potom na těch podstránkách, tak tohle je umělecké dílo, protože je fakt hezký. Tohle je odporný. Krom toho, že to stálo 25 000 eček. Tady vidíte, že, nebo najděte si web, to je cool.cz, možná vám to
Možná jste ho v poslední době zaznamenali, to je totiž skutečně cool udělat web za 2 miliony. To je takhle skutečně cool, až se státní správa otřásá, zvlášť pan Rád. Dámy a pánové, web design taky není řemeslo. Pokud chcete řemeslníka, tak hledáte toho nejnízkoúrovňovějšího HTML-kodera, který vám to řemeslně dobře zpracuje. Ale pokud chcete být na vrcholku té pyramidy, nebo pokud potřebujete být na vrcholku té pyramidy, tak to není o tom řemesle. Tak je to o komplexním zpracování obrovského množství dat. Je to o testování, je to o psychologii. Pokud je psychologie řemeslo, nechtě web design taky řemeslo. Web design je o lidech. A o důkladném studiu lidí. Kdyby si teďka měl vybrat, kam půjdu, tak pravděpodobně nepůjdu na vysokou školu. Ale kdybych náhodou chtěl, tak možná půjdu na antropologii nebo psychologii. Kde budu naivně doufat, že se dozvím něco o lidech. Tak, máte nějaký dotaz k tomu, co je to web design, po tom, co jsem takhle projel máslovou pyramidu a ty grafy na začátku a to, jakým, co od těch lidí vlastně na tom webu chceme? Máme nějaké dotazy na Twitteru? Ne. Možná tady malu nesmysl, těžko říct. Všichni jsme samouci. Tak, až na tou fázi, na kterou mi vyzbylo překvapivě hodně času, tak bych chtěl věnovat vám zadavatelům. To znamená, jakým způsobem se dá přistoupit, nebo jakým způsobem můžete přistoupit k zadávání toho webu, jakým způsobem se vyvarovat toho, abyste neselhali už jenom na tom, na vzájemné komunikaci s webdesignerem. Nejdřív si musíte uvědomit, koho hledáte. Jestli hledáte stratéga, jestli hledáte analytika, jestli hledáte člověka, který vám za 200 nakóduje a udělá cokoliv, anebo ne. Pokud hledáte dlouhodobého partnera pro web design, tak bych z toho, řekněme, nízkoúrovňového patra nevolil. Ale je to samozřejmě na vás. Pokud máte silnou vizi a chcete do toho jít, tak chcete tlačit jenom svoje myšlenky, protože jste skalově mě přesvědčení díky Dunning-Krugerově efektu, že to, co děláte, je fakt dobrý. Měl jsem i takové zákazníky. Už je nemám. Tak do toho jděte. A najměte si otroka. Ale pokud chcete designéra, tak jednak musíte počítat s tím, že budu mít vlastní názor, že ty věci, které s ním budete řešit, budou na díl, než na 20 minut, za které vám to potom někdo nakóduje. Tvorba webu není na den. Tvorba webu není ani na 14 dní, na čemž spousta zakázek potenciálních to rozkotá, protože lidé mají pocit, že přece za 14 dní to zvládneme. Tvorba webu může trvat klidně několik let. Samozřejmě, ona potom většinou trvá ve chvíli, kdy člověk přijde a řekne, já to chci hned, a neví, co to hned pro něj znamená. Například to, že v té fázi už musí mít kompletně úplně celý obsah, což většinou není ani čárka. Pokud někdy necháte soutěžit víc dodavatelů vašeho nového webu mezi sebou, klidně nechte. Já proti tendrům nic nemám. Ale uvědomte si, že výsledek tendru závisí jen na jediné věci, která to je. Homepage taky. Je to přesně o homepage. Je to na kvalitě komise. Na kvalitě těch lidí, kteří budou vyhodnocovat ten tender. To znamená, že tam potřebujete business analytika, že tam potřebujete nějakého strategického analytika, že tam potřebujete poměrně pokročilého designéra, že tam potřebujete několik programátorů na několik různých úrovních, že tam potřebujete i toho kodéra. A všichni tihle potom budou tvořit komisi, která bude vyhodnocovat ty tendry. Ne 4 úřednice. Protože ty 4 úřednice opět trpí Dunning-Krugerovým efektem. Už se mi takhle několikrát stalo, že jsem vyhrál tender. Ale ne na základě toho, že by ten web byl super. On samozřejmě byl. Ale ne na základě toho, že by ten web byl super, ale že se jim třeba líbily rendry žárovek, které jsem použil v hlavičce. Kde je tam sakra ten uživatel?
Takže předtím, než se rozhodnete jít do tendru, tak zvolte dobrou komisi. A samozřejmě lidé, kteří, pokud ta firma není fakt zoufala, tak vám do toho tendru bez dobré komise nepůjde. Tak, opět Dunning-Krugerův efekt, a tady si nepamatuju, co jsem chtěl říct. Ale to je pravděpodobně ten tendru. Tak, jakým způsobem vy se můžete stavit k tvorbě webu? Web má pro vás nějaké cíle. A vy se můžete vždycky ptát, jestli to, co vám ty lidi dodají, splňuje ty cíle. Jestli to vůbec má šanci na nějaký úspěch. A když se vám zdá, že ne, tak se ptejte. Plaťte ty dotazy. Zjišťujte, jestli to řešení, které se vám nezdá, je skutečně to nejlepší možné. Víte do nich trochu. Samozřejmě, pokud budete 14 dní řešit design homepage, a potom už ani vám, ani designerovi nezbyde energie na to, abyste vyřešili ty důležitější stránky, tak to pak nějak dopadne. Takže místo toho, abyste tu energii věnovali tam, věnujte ji do toho, že budete neustále procházet, co má ten web dělat, a jestli to, kterým směrem se to šine, to skutečně k tomu směřuje. A když ne, tak se zastavte a zrekapitulujte to. Testujte. Testovat se dá různě, testovat se dá v průběhu celého procesu. Nejlepší testování vám velmi pravděpodobně doporučí přímo váš webdesigner. Pokud vám ho webdesigner nedoporučí, vyměňte ho. Protože to nemá smysl. Tak, jaká je cena webu? Neurčitá. Cena webu je různá samozřejmě, záleží na tom, od koho si ten web necháváte dělat a jak velký ten web je a co všechno musí splňovat a tak. A jak vysoko se potřebujete vyšplhat v té Maslowově pyramidě, zjednodušeně řečeno. A rozhodně bych do ní započítal tyhle věci, které si možná neúplně uvědomíte na začátku. Vy ten web potřebujete navrhnout. To většinou, ve většině případů bude dělat někdo jiný, než ten, kdo ho bude tvořit. Nebo nějaká jiná část týmu lidí, kteří ho budou tvořit. To znamená, že my ho potřebujete navrhnout. To, pokud jdete do tendru s tím, že zadavatel toho tendru, tedy vy, tak chtěl hlavní stranu aktuality služby o nás a kontakt, nijak nespecifikoval obsah těch stránek, nijak nespecifikoval cíl toho webu, nijak nespecifikoval cílové skupiny, neřekl, v čem je fakt dobrý a proč by si ho ti jeho zákazníci měli nějakým způsobem, měli vůbec kupovat ty jeho produkty, tak je ten web dopředu odsouzen v neúspěchu a vy se na tom můžete nebo nemusíte podílet, ale to už je na vás. Takže vy potřebujete nějaký, řekněme, úvod, strategický, aspoň pohled na ten web, s čím ho tvoříte. Potom potřebujete někoho, kdo vám ho vytvoří a toho potřebujete zaplatit. Takže tu máme cenu za vytvoření webu. To je většinou součástí těch... To je většinou jediná část, kterou si dokáže ten člověk představit a kterou si nechal skalkulovat ve chvíli, kdy zadává web. Cena za vytvoření webu. K té ceně za vytvoření webu se většinou velice rázně přidá cena za vytvoření obsahu webu. Pokud chcete na webu video, připočtěte 2 miliony. Nebo 200 tisíc, nebo 10 tisíc. Záleží na tom, jaké je to video. Pokud chcete na webu nějaké texty a nechcete si je napsat sami, protože víte, že píšete mizerně, tak počítejte s cenou za webového copywritera. Vytvoření obsahu, za kterým tam ty lidi potom budou chodit, je naprosto klíčové. A může být, co může být, je výrazně vyšší, než cena na vytvoření toho webu. Často. Potom budete platit provoz. A provoz nemyslím hosting. Pokud nemáte úplně maličký webík, tak ho budete chtít upravovat, tak ho budete chtít modifikovat, tak ho budete chtít obsahově doplňovat, tak ho budete chtít vylepšovat, tak ho budete chtít testovat, tak budete chtít analyzovat, jakým způsobem funguje a na základě toho ho upravovat. A ve chvíli, kdy to všechno budete dělat, tak vás během prvního roku bude stát stejnou cenu, jako, za jakou jste ho vytvořili, navrhli a vytvořili jste mu obsah. Všechno to jde nahoru.
No a potom ještě potřebujete na ten web přivádět zákazníky. A ve chvíli, kdy za každého toho zákazníka nějakým způsobem zaplatíte. Je jedno, jestli děláte letákové kampaně, nebo máte vizitky, které rozdáváte, protože prodáváte parní turbíny, nebo a tudíž je v úvozovkách v ceně toho, že ten obchodák někam jede a někomu dává tu vizitku, anebo to, že si zaplatíte AdWords, nebo to, že nějakým způsobem pracujete na své strategii pro vyhledávače. Každopádně každý ten člověk, který přijde na ten web, vás bude něco stát. A s tím se taky mnohdy nepočít. Vzhledem k tomu, jakým způsobem je v tuhle chvíli postaveno vzdělávání webdesignérů, vzhledem k tomu, jak diametrálně různé jsou úrovně webdesignérů a tvůrců webu obecně, tak jediné, co můžu doporučit, je nechte si oponovat každý kousek, který vám někdo vytvoří. Což je nesmírně drahé. A ve chvíli, kdy máte ten tender a někdo ho vyhraje, tak proč nedat 10% číslu 2? Za to, že vám bude šlapat na číslo 1, aby to udělalo fakt pořádně. Protože vy to nepoznáte. Potom, když se vrátím zpátky k ceně webu, ve chvíli, kdy ho chcete modifikovat, tak chcete ho modifikovat z toho programátorského hlediska, tak pokud je napsaný špatně, a to vy nepoznáte, a to taky nepoznám, to poznají programátoři, tak ve chvíli, kdy je napsaný špatně, tak ve spoustě případů je levnější ho přepsat, než ho upravovat. Říká se tomu celková cena webu, tedy TCO, a to není úplně ve chvíli, kdy vy máte tender a ten tender založíte jenom na ceně a někdo vám to fakt prasácky vytvoří, ale fakt vám to vytvoří za nízkou cenu toho vytvoření toho webu, tak vy v konečném důsledku spláčete nad výdělkem ve fázi 4, kdy už ho budete provozovat. Takže jako zadavatelé fakt vážně přemýšlejte. Nechte si to oponovat, pořiďte si konzultanta, pořiďte si několik konzultantů. Protože Dunning-Krugerův efekt pracuje. No a sledujte, vzhledem k tomu, že nám ještě zbyl čas, tak já ještě mám tady poslední slide, a to je slide rozpočet obce.cz, na kterém najdete rozpočty všech obcí, což je moje neziskovka a já ji tímto propaguji. Nebo je to i moje neziskovka, než jsme tam 4. A najdete tam vizualizované rozpočty obcí, ten tak krásně funguje, ale doufám, že vás zaujme. A jsme teprve na začátku práce, takže kdyby náhodou někdo z vás byl ekonom a chtěl nám pomoct popsat ty data, tak já budu jenom rád. A občané téhle republiky dříve nebo později taky, protože pokud nezačneme kontrolovat své drahé zastupitele, tak oni budou furt krást, aby je furt nebudeme kontrolovat, protože za to přece nejsme placení. Nejsme placení za to, kam nepolovíme našeho výdělku. A to je za mě asi všechno, pokud nemáme další dotazy. No, spíš pokud nemáte dotazy. Máte někdo dotazy? Máme 20 dotazy. Ano. Jeden je, jestli, když teda 90% web designérů má jako portfolio ty screenshoty homepage, jasný, že je to teda jako nic moc matoucí a tak, tak jestli je teda jako nějaký lepší řešení? Určitě. Lepší řešení je, jak už jsem říkal, jde o prachy. Dámy a pánové, tak zveřejněte, že ve chvíli, kdy jste vytvořili tenhle web, tak vydělal obrovské peníze. Zveřejněte case study. Zveřejněte, co jste na tom webu udělali fakt dobře. Zveřejněte, nemusíte zveřejňovat konkrétní čísla. Můžete zveřejnit, po tom, co jsem tady tohle menu změnil takhle, tak se návštěvnost zeštěřnásobila, protože to všichni najednou pochopili. A začali to sdílet. Třeba. Takže moje odpověď je případové studie. Ještě jeden. Je třeba, aby web designer dobře ovládal všechny úrovně pyramidy, případně kterou by měl ovládat nejlépe? Ne. Není to nutné. Jak říkám, web designéři, z mého pohledu web designéři musí pracovat v týmu. Protože sami o sobě, nebo jinak, ve chvíli, kdy pracujete sami, tak ano. Pokud sami na sebe děláte s klienty, tak musíte minimálně vědět o tom, že ty úrovně té pyramidy existují. Protože když to nevíte, tak v takovém případě to tomu klientovi nemůžete ani říct. A pak se divíte, že když vyrobíte další obchod s parfémama, takže nefunguje.
že když vyrobíte další sociální síť typu Facebook, takže tam nikdo nechodí. Takže ano, ve chvíli, kdy pracujete sami na sebe a nemáte kolem sebe tým schopných lidí, kteří jsou schopni potom obsáhnout ty jednotlivé další úrovně, tak to musíte vědět. No, musíte o tom aspoň vědět. A potom doporučovat dál. Protože na ty skutečně konkurenční weby jeden člověk nestačí. Tak, nějaké dotazy? Další? Plaťka? Co má teda jít do designer studovat, když tak studovat? Víš, jak bych to řekl? Já jsem z toho stavu smutný. proto se snažím nějakým způsobem edukovat dál lidi. Aspoň. Jo, ale co mají web designer studovat? Já, kdybych v tuhle chvíli sednul a přemýšlel o tom, jestli já mám vystudovanou informatiku tady na Masarykové univerzitě, a kdybych měl přemýšlet o tom, jestli půjdu studovat znovu, protože chci dělat web design, tak je odpověď ne. Taky nepůjdu studovat znovu, tak si zaplatím půlroční kurz analytického myšlení, který mi taky dá to analytické myšlení, a pak si někde udělám bakaláře, nevím kde, možná nějaké psychologii, a pojedu do Londýna vystudovat ten jediný UX obor, který se tady dá rozumně studovat a který je super, který stojí asi 500 000 korun, a kde se zavážete hypotékou a potom mám všechny londýnské agentury, protože ve web designu na rozdíl, já jsem se včera bavil s paní z Czech Designu, a na rozdíl od jiných designérů, web designéři mají spoustu práce. Web designérů je nedostatek. Tady je neskutečný hlad po dobrých web designérech, protože web se neskutečně rozpíná. Ten růst tam je, pokud chcete dělat v perspektivním oboru, ve kterém se točí spousta peněz, a není to finančnictví, jděte do web designu. Samozřejmě potom začnete dělat vlastní projekty, protože zjistíte, že nemá smysl dělat jenom klientskou práci, ale web design jako designerské odvětví krutě roste. Pojďte do toho. A tam potom narazíte na to, že prostě žádná škola tuhle poptávku po 20 letech ještě furt nezachytila. Nemám odpověď. Je to háj. Moje odpověď je, ještě vrátím se k tomu, vzdělávejte se. Pokud tohle chcete dělat, tak se musíte vzdělávat a bojovat s Dunning-Krugerovým efektem stůj co stůj pořád každý den, protože ve chvíli, kdy jednou zakrníte a usnete na lavřínech, tak vám rozpínající se web design ujede. Což je zase poměrně drsné. K čemu teda jsou takový ty maličký studia, kde jeden, dva lidi dělají nějaký webinky a tak dále, víš, že to nemá víceméně smysl? Neříkám, že to nemá smysl, oni prostě akorát dojdou jenom do určité úrovně té pyramidy. A nebo hodně, třeba jsou brněnská studia, která se hodně soustředí na ten vizuální projekt. Jo, jako, a může to být dobře, může, pro určitý typ klientů to stačí dostat jenom někam. Pro určitý typ klientů, kteří si prostě, že jo, máš tam zase návratnost investice. Ve chvíli, kdy si pořídíš příliš drahého webdesignéra, tak to neufinancuješ a stejně na to dojedeš. No, jako můj, řekněme, tip je začít v malém a potom to rozvíjet. Pokud chcete projekt, na který potřebujete 10 programátorů, 4 designéry a 2 marketáky, a po 4 letech, kdy ho celou dobu vyvíjíte intenzivně, tak zjistíte, že ho nejenom už nikdo nepotřebuje a konkurence ho vyvinula výrazně rychleji, ale zároveň jste zkrachovali na tom, že všechny tyhle lidi musíte živit, tak to háj. Začněte v malé. A aspoň na ten začátek do jisté míry stačí malí web designéři, stačí malá studie. Ale potom, když se chcete rozjet dál, tak oni už to nezvládají. Pokud nemají šílený rozsah. Ještě otázku. Mluvil jsi hlavně o velkých firmách a společnostech, ale co mají dělat malé firmy s malými rozpočty? Jestli jsou odsouzeny k tomu být špatný web? Záleží na tom, jakého dodavatele si vyberou. Ono jako neplatí, že dobrý web je automaticky drahý. Ono... A samozřejmě, nebo jinak, ono ve chvíli, kdy investujete do webu 5 000, tak samozřejmě nevyšplháte moc nahoru v té pyramidě. A
těch 5000, z mého pohledu, těch 5000 jste zahodili. Protože naprosto nedeterministicky buď uspějete, nebo ne. Pokud máte super produkt, a to musíte mít ujasněné, musíte mít ujasněné to strategické hledisko předtím, než začnete dělat web. Nesmíte dělat web, protože chcete dělat web. Musíte chtít dělat web, protože to je jeden ze zásadních touchpointů, přístupových bodů pro ty vaše zákazníky, kde se s váma budou stýkat, kde vy jim chcete předat tu informaci, protože ten váš produkt je super, protože ty vaše služby jsou výborné. A v takovém případě pořiďte dobrého navrháře, ve smyslu člověka, který vám ten web strukturálně dobře navrhne a který vám ho potom třeba nějakým způsobem vyhodnotí, jestli funguje nebo ne. A to, co je mezi, tak prostě nějak sklikujte, ono to bude. Jako web se dá udělat i na Google Sites. A může to být zatraceně dobře funkční web. Pokud ho někdo navrhnul a přemýšlel u toho, a pokud někdo napsal jeho obsah, nebo vytvořil jeho obsah, to znamená nafotil fotky, a sepsal ty texty tak, aby to mělo šanci fungovat. Třeba onehdy jsem viděl úplně úžasný web, já jsem si pořizoval židly na sezení. Takovou úplně normální, jmenuje se to Terapia Body. A oni mají super web. Ten web je neskutečně hnusný. On je fakt jako odporný. On je tak odporný, až je autentický. Oni tam píšou o tom, jak vyvíjejí tu židli. To jsou tak úžasně napsané texty. A opět jsou autentické. Opět je to o tom, že ti lidi prostě jsou tak zažraní do té tvorby té židle, že potom jdou, napíšou to na TV, zveřejní tam 400 fotek, které nikoho nezajímají, ale vy si je potom procházíte. A ten web má mizernou grafiku, je technicky řešený mizerně, má šílenou informační architekturu, má jenom úžasné texty a úžasné fotky těch židlí. Já jsem si tu židli koupil. Webdesign není o návrhu homepage, který bude hezky odveštěný. Webdesign je o tom, jestli přesvědčíte k té koupi nebo ne. A Terapia Body mě třeba přesvědčila, mám ji a je fakt dobrá. Taky jsem pro ní zažraný. A jak vidíte, teďka jsem schopen tu značku šířit dál. Což je super. To je sem každého marketéra. Že někdo mluví o těch jejich produktech. To je výborné. A je to jenom díky tomu, že mají super produkt. Takže pokud nemáte super produkt, tak se ani nepouštějte do tvorby, jako nemá to smysl. Teď se smějete. Ale ve chvíli, kdy si uvědomíte, že každý den vzniká v naší republice spousta dalších super parfumérií a spousta dalších super obchodů s nábytkem, který nikdo nepotřebuje, které nemají žádnou přidanou hodnotu, krom toho, že jsou schopné jít s cenou 10 korun níž, tak kde jsme? Tak, ještě nějaké dotazy? Ano. Že nemají spolehat na to, že si tam ten dotyčný prostě musí najít, protože musí, ano. Vždycky státní správa. Státní správa? Já jsem teďka třeba zvědavý, jak dopadne mé vlastně jednání se státní správou, ale třeba státní správa z hlediska toho, řekněme, úředního vyvěšování informací, tak není tlačená naprosto nikam, naprosto nikým. Maximálně svými občany, to znamená, že ti lidi v té státní správě, a oni často mají zájem to nějakým způsobem prezentovat, akorát najdou špatného technického dodavatele, a potom to prostě jako zkrachuje na tom. No, že někdo je něčí kamarád a tak se tam dostane. A já nevěřím, že ve státní správě pracují špatní lidi, ale prostě oni často buď nemají ty páky, anebo neví. Opět Dunning-Krugerův efekt. Ale třeba státní správa musí špahat zatraceně vysoko ve chvíli, kdy jedná v oborech, které jsou konkurenční. Třeba turismus. Vemte si, že je tady omezené množství lidí a ty mají omezené množství peněz a omezené množství dovolené. A když chcou někam jet, tak proč by měli jezdit do Ostravy na dovolenou? Takže třeba Středočeský kraj nebo Moravskoslezský kraj by se měli snažit vystoupat zatraceně vysoko v té pyramidě, pokud chtějí do svého kraje dostat turistů. A potom musí, protože jinak to nedokážou. A oni to zatím nedokázali.
Možná proto, že nikdo neukázal na slavnou pyramidu, těžko říct. Takže ano, snažím se přesvědčit. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak já vám děkuji za pozornost. Rozpočet obce!